A teď jsem začal, teď to přišlo. To byla dobrá finta. Evi, můžeš nás vysvětlit teďka, co děláš? Čekám. Jo, tam, jako to. A ta, je potřeba ta spolupráce s rukou, koukám. Já dám záběr, záběr na, ruku, na ruky. Jo, je vidět, že potřeba. Yeah. Výborně. Wow, hej, tak to je neuvěřitelný. Je vidět, že tito dva dělají v jedné firmě, že prostě opravdu mají čas zatrénovat na takovýhle věci. Opět, práce rukou. Zrub se ne, ale zapoj jako svoji spoluhráčku. Kole, holouze, kole! Víš, počkej! Počkej, to ne... Zrub se ne, ale jí to nemůže dělat na koule. Víš, ne, počkej! Co to je tohleto? Opa! O, neuvěřitelný. Nebo a můžeš nám opět k tomu něco říct, jako to je neobyčejné záměry, jako že prostě, jako co to pro tebe znamenalo, tohle to, prostě týká tvůj výcvik, jako slyšel jsi... Amatérská záležitost. To nemůže, my... Můj výcvik normálně byl OK. No a teďka, dneska, co jste tady předvedl, myslíte, že to znamená, jako, že říká na budoucí olympiádě, já nevím, získáte asi třeba zlato, nebo? Kvůli vám, nejenom zlato, my získáme máme diamant. Diamant, a tak to je nemožitelné. Hej, výborně. A myslíte, že to všechno dokážete těmito dvoumi pomeranči a mentosem? Minimálně. A mentos, myslíte, že to znamená? Minimálně. Když nebudou stačit tady ty dva pomeranče, tak koupíme, přikoupíme na trhu další. Já musím říct, že vaše taktika je prostě neuvěřitelná. Opravdu jako Mentos. Mentos, na to bylo dobrá reklama.